Oh. Ce n'est pas bon, ce n'est pas bon, ce n'est pas original. C'est rosny. Et moi je n'y obraski. Et moi je n'y obraski, non. Il y a obraski qui d'obri sont yen ote malet soten kreshi. Non, comment ça, uzmoulal. Ale Lorenku, tak se uklidni. Já už ti od toho konkurenta pomohu. Jen když vím, jak se jmenuje. Jan Tomáš a je Krejčí. Jan Tomáš Krejčíč. A ty můžeš něco udělat? Ty jsi můj... No, comment s'appelle to, co má tady? To. Křídla? Vy. Husa? Ach, mais non. No, tak to... A, anděl. Anděl, ty jsi můj. A jak co ty budeš dělat, co? Koukej se, nech to na mě. Na všecko se dá nějaký podfuk vymyslet. Oh, ty jsi můj hus. Ne, anděl přece, anděl.